Miloš Hubáček, boj o Filipíny, část 28. Mindanao je nejjižněji položeným a druhým největším ostrovem Filipínského souostroví. Jeho nerovný a hornatý terén převážně pokrývají deštěm nasáklé lesy a před válkou měl kolem dvou milionů obyvatel. I když poloostrov Zamboanga, vysunutý na západ do Suluského moře, je geograficky částí Mindaná, byl při osvobozování jižních Filipín považován za samostatnou územní jednotku, nemající z čistě vojenského hlediska žádný vztah k hlavní východní části ostrova. Plánovači ve štábu americké osmé armády vzali za rozhodující především skutečnost, že Zamboangu od východního Mindanae odděluje bariéra hor, Znemožňující rozvinutí široce založeného útoku, vedeného odtud na východ. A tak přestože od konce března 1945 byla Zamboanga v rukou spojeneckých vojsk, k ovládnutí východní části Mindana bylo třeba zcela samostatných výsadkových operací. Štáb 8. armády odhadoval, že japonská posádka na východní Mindanau čítá 34 tisíce mužů. Ve skutečnosti jich tam v polovině dubna 1945 bylo asi 53 tisíc, z toho 28 600 mužů pozemního vojska, včetně nedávno zařazených 7 350 civilistů, 8 000 mužů letectva a asi 6 450 příslušníků námořnictva. Hlavními jednotkami byla stá divize generála poručíka Giro Harada. 30. divize, generál poručík Josaku Morozumi, 32. speciální námořní útvar, velel kontradmirál Naoji Doi a letecký útvar Hosono. Stá divize a 32. speciální námořní útvar byly pověřeny obranou hlavního ostrovního města Davá a oblasti Davaovského zálivu. 30. divize měla na starosti obranu zbývající části východního Mindaná. Nominálně byl velitelem všech japonských vojsk na Mindanau generál poručík Morozumi, který poté, co zahynul generál poručík Sosaku Suzuki, se stal de facto i velitelem 35. armády. Vzhledem k vážným komunikačním potížím a k tomu, že hlavní síly 30. a 100. divize odděloval Obtížný horský terén Morozumi nehodlal uplatňovat svoji autoritu nad celou japonskou posádkou, zdržoval se v operačním prostoru 30. divize a generálporučíku Haradovi a kontradmirálu Doimu víceméně ponechával naprostou volnost rozhodování. Ani Morozumi, ani Harada neměli ofenzivní úkoly. V souladu se strategickým plánem generála Yamashity i jim bylo uloženo vázat co největší nepřátelské síly co nejdéle a tím přispět ke zpomalení postupu spojeneckých armád k domácím japonským ostrovům. Oba velitelé však cízevě odhadovali, že z připravených obranných linií mohou klást organizovaný odpor nejdéle dva měsíce, a pak musí ustoupit do konečné zóny obrany v centrální části ostrova. Žádná z jejich divizí nebyla v takovém stavu, aby mohla úspěšně svádět dlouhodobé obrané boje. Trpěli nedostatkem dělostřelectva, munice pro ruční zbraně, dopravních prostředků, spojovací techniky. Měli sice určité zásoby potravin, ale nedostatek dopravních prostředků spolu s velmi špatným stavem cest prakticky znemožňoval přepravu většího množství potravin z centrálních skladišť do hor. Obě divize též měly velmi vážné personální problémy. 30. divize byla nucena ze svých devíti pěších praporů odeslat čtyři na lajet, kde byly zcela zničeny. Osm pěších praporů z té divize tvořili převážně příslušníci posádkových sil, jejichž bojové kvality se po více než třech letech relativního klidu a pohody na Mindanau povážlivě snížily. Kromě toho měla tato divize pouze 10 profesionálních důstojníků a více než třetina mužstva byli Korejci, nevyznačující se žádnou zvláštní touhou položit život za japonského císaře. A nakonec, jak později vyplynulo z výpovědi zajaců, u obou velících generálů a jejich štábů Byly od počátku patrné poraženecké nálady, pramenící z vědomí, že budou nuceni vést boj, ve kterém v žádném případě nemohou zvítězit. Od nikud nemohou čekat pomoc a v podstatě jsou svými nadřízenými odepsáni. Jak vidno, vysoká bojová morálka, charakteristická pro japonská vojska na Tichomorském válčišti, po více než tři roky začínala tváří v tvář nezadržitelně se blížitý katastrofě dostávat povážlivé traliny. Vzhledem k celkové situaci, v níž se japonská posádka na východním Mindanau nacházela, bylo zřejmé, že v žádném případě už nemůže ohrozit strategické záměry spojeneckého vrchního velení. Z čistě vojenského hlediska nebylo tedy nutné vyrodit na východním Mindanau velké síly, a vázat je po řadu týdnů bojem s jednotkami Morozumiho, Harady a Dojiho. Dokonce i závěrečná zpráva 8. armády přiznává, že po obsazení Luzonu a Visajanského souostroví nemělo Mindanao ve skutečnosti žádný strategický význam. A to ještě nezanedbatelnou roli hrál fakt, že 25 tisíc filipínských partizánů plukovníka Vendela Fertiga kontrolovalo 95% území východního Mindaná a Japonci se drželi jen v blízkosti pobřežních měst a hlavních silnic. Nic tedy američanům nebránilo, aby s ním naložili jako s rabaulem, trukem v, Karolínách nebo kaviengem na Novém Irsku. Armádní generál MacArthur však vydal 11. března, den po vylodění na poloostrově Zamboanga, osmé armádě rozkaz k obsazení celého ostrova. Je zřejmé, že tak učinil jen proto, že šlo o součást Filipín, jejich celkové osobození bylo pro něj prestižní záležitostí, ze které nehodlal nic slevy. Velitel osmé armády, generál poručík Eichelberger, pověřil útokem na východní Mindanao desátý armádní sbor generálmajora Franklina Sieberta, tvořený 24. pěší divizí. Tam byl velitel generálmajou Roskou Woodruff a 31. pěší divizi, kde byl velitelem General major Clarence Martin. Operace pod kodovým označením Viktor V, nebo Viktor V., ale tady uvádějí Viktor V, měla být zahájena 17. dubna vyloděním 26. divize u města Malabank v zátoce Ilana na západním pobřeží ostrova. Opět dnů později se měla ve stejném prostoru u města Parang vyrodit 31. divize. Přepravu obou divizí k výsadkovým plážím a palemnou podporu zajišťovala výsadková a bojová plavidla operační skupiny 78.2 kontraadmirála Noubla. 11. dubna vypula operační skupina s 26. divizí z Mindorak-Mindanao. Ten týžden však obdržel velitel 10. sboru informace, které jej přiměly původní plány změnit. Od začátku března útočila proti japonské posádce v Malabangu 108. divize filipínských partizánů, podporovaná letouny námořní pěchoty, startujícími z čerstvě obsazených letiš na Zimbabonském poloostrově. Koncem března partizáni obsadili mala Malabangské letiště, a od 5. dubna jejíž mohli, mohlo spojenecké letestvo začít užívat. A 11. dubna poslední japonští vojáci opustili Malabang a ustoupili na jihovýchod Parangu. Velitel hnutí odporu, plukovník Fertig, podal okamžitě generálmajoru Sibertovi rádiem zprávu, že celá oblast je pevně v rukou jeho bojovníků. Siebert proto rozhodl, že se v Malabangu vylodí pouze jeden prapor 24. divize k zajištění města a letiště a hlavní síly divize vstoupí na břeh o téměř 30 km jižněji v blízkosti Parangu, odkud vede důležitá silnice číslo 1 napříč ostrovem k strategicky nejvýznamnější oblasti, oblasti Mindana k zálivu Davao. Po dvouhodinovém a jak se ukázalo zcela zbytečném Ostřelování a bombardování pobřežního pruhu se začaly v 9 hodin ráno 17. dubna první jednotky 24. divize vyloďovat na plážích u Parangu. Daleko široko nebylo jediného japonského vojáka a Američané mohli okamžitě zahájit po silnici číslo 1 postup na východ ke staré pevnosti Fort Pickett, ležící 55 km ve vnitrozemí. Ač byla silnice číslo 1, jednou z hlavních dopravních tepen na Mindanau, kvalitou odpovídala špatně udržované cestě a navíc ustupující Japonci na ní zničili každý most. Velitel sboru a velitel 24. divize proto rozhodli, že po silnici bude postupovat k fork Pikitu pouze 19. pluk, zatímco 21. pluk se k pevnosti vydá po řece Mindanao, ústící do zátoky Ilana, a protékající asi 7 kilometrů jižně od silnice a zhruba rovnoběžně s ní. 16. dubna časně ráno vyrazila pod velením podplukovníka Emoryho flotila 47 výsadkových člunů proti proudu řeky Mindanao a do večera překonala vzdálenost více než 30 kilometrů. Následující den již byla vzdálena 14 km od Fort Pikitu. Po souši postupující 9. 19. pluk nebyl 100 držet s říční flotilou krok a velitel 24. divize generál Major Woodruff z obavy, že Amoryho čluny pronikly příliš daleko do vnitrozemí a mohou upadnout do léčky, nařídil večer 19. dubna podplukovníkovi stáhnout se o 15 km zpět. Protože Amory předpokládal, že Fort Pickett bude příliš tvrdý oříšek pod jeho výsadková plavidla, vybavená jen automatickými zbraněmi a kanóny zráží nepřesahující 40 mm, vyžádal si čtyři 33 metrů dlouhé stíhače ponorek, přestavěné na dělové čluny, a vybavené i raketome. 19. dubna byly vyslány ze zátoky Ilana. Jeden z nich se musel pro mechanickou závadu vrátit a zbývající tři se po obtížné plavbě vzhledem ke svým rozměrům měli problémy při překonávání ostrých řížních zákrutů, připojili k Ejmorimu ráno 21. dubna. Téhož dne v dopoledních hodinách Ejmoryho plavidla opustila řeku Mindanao a po jejím přítoku Polangi Pokračovala ve dvou kolonách, vedených dělovými čluny k Fort Pikitu. Podle hlášení partizánů, zbudovali Japonci již několik kilometrů před pevností obraná postavení, obsazená asi 800 vojáky a několika děli. V 1521 zahájili dělové čluny na nepřátelské pozice palbu s 76 mm děly a raketami. Při pohledu na lodi ježící se kanóny, děly, kulomety a raketomety, které se náhle objevili hluboko ve vnitrozemí, obránci propadli panice a uprchli. O půl hodiny později Amory vysadil na břeh úderný oddíl, který okamžitě zahájil útok na Fort Pickett. K velkému překvapení američanům se ukázalo, že pevnost je opuštěná. O dva dny později dorazil k Fort Pickettu i 19. pluk, jehož postup zdrželi četné útoky japonských oddílů, pověřených obranou silnice číslo 1, úmorné vedro a nutnost nést všechny zásoby, neboť vzhledem k velmi špatnému stavu silnice, zanedbávané od počátku japonské okupace, jí vozidla nemohla projet. Orford Fort Pikitu už byla řeka Polangy pro velké dělové šluny příliš milká. Dál mohla pokračovat jen menší výsadková plavidla s malým ponorem, ale i ta se neustále otírala o říční dno. Nicméně 22. dubna Amory dosáhl města Kabacan, ležícího zhruba na půl cestě mezi Iránskou zátokou a Davalským zálivem. Kabacan bránil palbou z kulometů a ručních zbraní jen malý oddíl Japonců, který se po několika hodinách město vyklidil a stáhl se na sever. Rozhodnutí využít řek k rychlému průniku do vnitrozemí se ukázalo jako velmi prozíravé. I kontradmirál Nobel který měl zpočátku skeptický názor na akci výsadkových plavidel, organizovanou příslušníky pozemních vojsk a ne námořníky, byl nakonec, nakonec nucen přiznat, že postup 24. divize k Davalskému zálivu podstatně urychlila. V Kabacanu se na silnici číslo 1 napojovala tzv. Sajerská dálnice, vedoucí středem ostrova k jeho severnímu pobřeží do zátoky Makalajár. Honosné pojmenování dálnice sice charakteru této komunikace vůbec neodpovídalo, a vel, ale vedle silnice číslo jedna to byla druhá strategicky nejvýznamnější cesta na ostrově a ovládnutí Ka silničního uzlu znamenalo rozhodující moment v dobývání východního Mindaná. Japonská 30. divize byla od té chvíle zcela odříznuta od té divize, a američanům se otevřely dva směry postupu. Jednak po sajerské dálnici na sever do oblasti sousedění 30. divize, jednak po silnici číslo 1 na jihovýchod k Davalskému zálivu, kde se nacházely hlavní síly z té divize. 22. dubna, týžden, kdy 24. divize obsadila Kabakan, se v Ilianské zátoce vylodila 31. divize. Velitel desátého sboru nyní mohl své síly rozdělit a optimálně využít. Zatímco dva pěší pluky 24. divize, ten třetí zůstával v záloze sboru, pokračovali po silnici číslo 1 k Davalskému zálivu, jeden pluk 31. divize vyslal sajerskou dálnicí na sever k městu Kibave, vzdálenému něco přes 70 km od Kabakanu, a druhý pověřil ochranou zásobovacích linií a třetí zatím ponechal v záloze. A ještě k jedné důležité události došlo 22. dubna. Z Luzonu se přemístila na letiště Malabank celá 24. letecká skupina námořní pěchoty. I když se ustupující Japonci snažili postup 24. divize k Davalskému zálivu zpomalit palbou lehkých zbraní, zničením mostů, a položením značného množství min, už 27. dubna vkročili její předsunuté oddíry do města Digos na pobřeží zálivu. Po krátkém urputném boji bylo město obsazeno a divize pokračovala po pobřeží na sever k Davau, největšímu a nejdůležitějšímu městu na ostrově. Po dobití japonských obranných postavení, rozmístěných na Pahorcích lemujících silnici číslo 1, bylo Davao 3. května dobyto. 24. divize překonala 235 km dělících ilanskou, ilanskou zátoku od Davaoského zálivu v 15 dnech, což byl jeden z nejrychlejších postupů spojeneckých vojsk za celé trvání války v Tichomoří. Do značné míry mu napomohla skvělá spolupráce s letectvem námořní pěchoty. Na Mindanou byly střemlové bombardéry a stíhačky ve vzduchu nepřetržitě. Jakmile jedna skupina přistála, jiná už zlétala, takže na požádání velitelů jednotek pozemních vojsk mohli letovny zasahovat okamžitě bez minuty zdržení. Letci námořní pěchoty zlikvidovali skupiny Japonců, jejich obraná postavení, kulmetná hnízda, bungry a uvolňovali postupujícím pozemním pěšákům cestu. Tam, kde nepomohly pumy a osilování palubními zbraněmi, použili na palm a na ohniska nepřátelského odporu svrhávali nádrže, nádrže o 600, 625 litrech této rosolovité zápalné látky. Výsledek byl děsivý, ale nadmíru účinný. Byly i případy, kdy jediný zásah vyřadil celou četu obránců. <kly> Obsazením oblasti Davalského zálivu získala 24. divize ideální základnu k útoku na hlavní síly japonské z divize a 32. námořního speciálního útvaru rozmístěné 3,5 až 6 km ve vnitrozemí v hornatém pásmu lemujícím severozápadní pobřeží zálivu. Veliteli 24. divize i veliteli 10. sboru bylo však jasné, že dva pluky, se kterými divize pronikla k zálivu, a obsadila Davao, mohli dostačovat ke zlomení dosavaního nedůrazného japonského odporu, ale je nad jejich síly vést útok proti hlavní linii nepřátelské obrany. Velitel 8. a 8. armády byl stejného názoru, proto dal 10. zboru k dispozici 162. plukovní bojovou skupinu 41. divize, která již ukončila svůj úkol na poloostrově Zamboanga. Generál major Siebert. užil část skupiny k ochraně týru 24. divize a část k ochraně zásobovacích tras. Současně uvolnil ze záloh sboru pro potřeby 24. divize její třetí pluk. Útok začal 30. dubna. Až do 15. května sváděla 24. divize urputné boje s jednotkami generála Harady a kontraadmirála Dojího na celé šířce fronty zejména je na jejím středním úseku, kde Harada sousedil své hlavní síly. 17. května po přeskupení zahájila divize Nový nápor a po týdnu se spojila se, se 107. divizí hnutí odporu, která se od začátku května snažila vyhnat Japonce z postavení severně od Davá. 28. května dva pluky 24. divize prolomili nejsilnější pásmo japonské obrany a generál poručík Harada začal ustupovat do rozeklaných hor na severozápad, zatímco na pravém křídle fronty třetí pluk 24. divize zatlačoval na sever námořníky kontraadmirála Dojiho. Do 10. června američané pronikli druhou linii obrany z té divize a opět dnů později skončil organizovaný odpor, na úseku kontraadmirála Dojího. Operace v oblasti Davalského zálivu přešly do stadia pronásledování stahujících se zbytků nepřátelských vojsk. <kly> v době, kdy 24. divize likvidovala nepřátelská postavení, obrná postavení v horách u Davalského zálivu, 31. divize generálmajora Martena útočila na pozici japonské 30. divize, rozmístěné ve střední části východního Mindana, převážně kolem Sajerské dálnice. Generál poručík Morozumi měl v tomto prostoru k dispozici asi 17,5 tisíce mužů, z čehož 8 tisíc náleželo k 30. divizi, 4,5 tisíce bylo příslušníků různých bojových i pracovních jednotek a ozbrojených civilistů a asi 5 tisíc mužů patřilo k útvarům letectva. Příslušníky letectva považoval Morozumi spíš za přítěž, neboť pro ně neměl dostatek zbraní. A protože šlo převážně o technický a pomocný personál z ostrovních letišť, měl oprávněnou nedůvěru i v jejich bojové schopnosti. 124. pluk americké citáté první divize zahájil postup na sever z města Kabakan Podél Sajerské dálnice v odpoledních hodinách 27. dubna do 3. května překonal asi 45 km. Dosáhl města Kibave a obsadil blízké letiště. V tu dobu mu vzhledem k posílení 10. sboru plukem 41. divize mohl generálmajor Martin vyslat na pomoc další 155. pluk 31. divize. Bylo ho zapotřebí nebo japonský ostpor podstatně zesíl. Brzy bylo jasné, že generál Polučích Morozumi se snaží postupující američany za každou cenu zadržet a získat čas, aby většině svých vojsk umožnil uniknout na západ do hor v okolí města Maliabalaj. Mezi Kibave a Maliabalajem leží na sajerské dálnici město Marama, kterého oba pluky 31. divize po tuhých bojích dosáhli 10. května. V <coughs> blízkosti Maramaxkého letiště Japonci opět dnů později podnikli zoufalý sebevražený protiútok. Po několik hodin trvajícím boji byli s těžkými ztrátami odraženi a tak neslavně skončil poslední japonský pokus Zabrzdit pronikání amerických vojsk pod Sajerské dálnice na sever. Z rozhodnutí generála se 70. května vylodila v zátoce Makajalar Maka na severním pobřeží Mindaná 108. plukovní bojová skupina 40. divize přepravená z Lajen. Okamžitě navázala kontakt s prantizánskými oddíly operujícími v oblasti zátoky a začala postupovat po Sajerské dálnici na jih stříc jednotkám 31. divize. Vojska generálporučíka poručíka Morozumiho, sevřená nyní ze dvou stran, se už nesnažila o nic jiného, než o záchranu v horském masivu západně od Malabalaj. Oddíly kryjící ústup však kladly překvapivě houževnatý odpor, který byl překonán jen díky mimořádné, mimořádně intenzivnímu užití letectva. Nejtěsnější spolupráci pilotů námořní pěchoty a pozemních jednotek dokumentuje jeden útok na silný nepřátelský opěrný bod, provedený dne 8. května. Třetí prapor 124. pluku se ocitl v situaci, kdy nemohl prorazit fanatickou japonskou obranu a jeho velitel si vyžádal pomoc letectva. Zakrátko se objevilo 11 třemhlavých bombardérů, ale problém byl v tom, že americkou pěchotu dělilo od nepřítele pouhých 200 metrů a hrozilo tedy vážné nebezpečí, že bude při záletu zasažena. Pěšáci blesku rychle označili svá postavení improvizovanými panely a poté bombardéry svrhli na cíl téměř 5 tun pum. Podle vyjázení pilotů to byla vzhledem k omezenému prostoru nejnáročnější akce, jakou kdy celá letecká skupina provedla. Výsledkem bylo naprosté zničení japonského ohniska odporu, a velitel praporu pilotům nadšeně rádiem sděloval, že nikdo nebyl zraněn a že nálet byl nejlepším příkladem spolupráce pozemních a leteckých sil a nejpřesnějším bombardováním, jaké kdy viděl. 21. května 31. divize dosáhla Malabalaje a o dva dny později se asi o 20 km severněji setkala se 108. plukovní bojovou skupinou 40. divize, postupující ze zátoky Makajalar. Sajerská dálnice byla teď po celé délce kontrolována spojenci. Generál poručík Morozumi hodlal zbytky svých vojs schromážit v okolí města Silaje, vzdáleného asi 17 km východně od Malabalaje. A předpokládal, že se tam udrží nejméně měsíc, než bude nucen ustoupit před horské hřebeny dál na východ k údolí řeky Agusán. Tento plán musel od základu změnit již v prvním týdnu měsíce června, nebo 124. pluk 31. divize se začal přibližovat k Silaje a dosáhli jej 9. června. Morozumiho vojáci museli znovu ustupovat na východ. Tentokrát se japonský generál už jen snažil zachránit své nejlepší jednotky, a stáhnout je k městečku Valoe v Agusanském údolí asi 55 kilometrů východně od Silae. Ústup japonských vojsk narušovaly nepřetržitě útoky silných partizánských oddílů a od západu na ně tlačil předsunutý pluk 31. divize postupující ze Silé. V tu dobu také nabyla největší intenzity činnost spojeneckého letectva podporujícího postup obou divizí 10. sboru. Piloti střemlových bombardérů námořní pěchoty zvolili taktiku těžkých úderů zaměřených do malého prostoru a po takovém útoku prakticky nezůstal v zasažené oblasti kámen na kameni. Například 1. června vzlétlo 88 bombardérů typu Dauntless proti jednomu ze silných obranných postavení, ve kterém Morozumi sousedil značný počet svých vojáků a několik děl. Japonské pozice zasypaly stovky pům, včetně na palmových. A když hned po skončení náletu vyrazila americká pěchota, na místo občekávaného tvrdošíného odporu se ozvalo jenom pár výstřelů. K nejničivějšímu náletu došlo na Mindanau 21. června. 19. června odpoledne hlásil pilot pozorovacího letounu, korigující palbu dělostřelectva, 31. divize, že se v údolí Malé říčky v severní části ostrova soustředuje velké množství nepřátelských vojáků. Následujícího dne ráno další pozorovací letoun tuto skutečnost potvrdil, ale po celý den trvající špatné počasí nedovolilo spojeneckému letectvu zasáhnout. Až 21. června. Zautočilo 148 semhlavých a stíhacích bombardérů. Během čtyři hodiny trvajícího náletu svrhli 75 tun pum na přesunující se nepřátelské kolony, sklady, vozidla a ubytovací prostory. Celou oblast zahalili plameny a kouř, a podle pozdějších informací zahynulo několik set Japonců a bylo zničeno velké množství bojové techniky a zásob. Velitel americké 31. divize, generál Major Martin, nehodlal v žádném případě protivníkovi dovolit, aby v agusanském údolí schromážil své síly a vytvořil z tohoto prostoru další bastu obrany. Proto dal 25. června v Butuánské zátoce na severním pobřeží ostrova vylodit posilný prapor 155. pluku, který po úspěchu flotily podplukovníka Emeryho na řece Mindanao zvolil stejný způsob přesunu do vnitrozemí, tedy na výsadkových člunech se vydal proti proudu řeky Agusan k městečku Valoe, kam se svými zdecimovanými jednotkami od západu směřoval i generál Polučík Morozum. Po dvou dnech američané Valoe obsadili a Morozum měl ústupovou cestu přehrazenou. Nezbylo mu než zůstat v pohoří mezi Silé a Valoe a tam se jeho strádající vojáci, pokud nepadli za oběť akcím filipických partizánů a vyčišťovacím operacím, skrývali až do konce války. Mindanajskou operaci prohlásil generál Polučík Eichelberg za ukončenou 30. června 1945. Od samého počátku, kdy MacArthurovo o tichomorské velitelství připravovalo útok na Filipíny, byla jako místa prvního vylodění zvažována zátoka Sarangany na jižním pobřeží Mindaná. Byla vybrána především proto, že její okolí schýtalo výtečné podmínky k vybudování velkých letí. Plány dokonce určovaly, že tam bude vysazen celý armádní sbor o dvou posilených divizí. Pak bylo rozhodnuto, že k vylodění dojde na lajet, a na Saranganiskou zátoku se pozapomnělo. Znovu se o ní k plánovači začali zajímat až o devět měsíců později. I poté, co organizovaný japonský odpor na Mindanao skončil, zůstával v oblasti zátoky na dvě tisíce nepřátelských vojáků, kteří do boju zatím nezasáhli a byli dobře vyzbrojeni i zásobeni. Merk Arthur proto rozhodl, že i toto poslední nedotčené uskupení nepřítele musí být zlikvidováno. Operační plán stanovil, že útok bude veden směry. Dva proudy zautočí po souši a posilný prapor 24. divize z moře. 4. července přivezli motorové torpédové čluny z Davalského zálivu průzkumnou skupinu 24. divize a vysadili ji na jihovýchodním pobřeží zátoky. Skupina hned začala postupovat na sever. 7. července byl prapor filipínských partizánů vyloděn v Malalaga, Malalakské zátoce na západním pobřeží Davalského zálivu a odtud zamířil přímo na jich Saranganické zátoce. A konečně 12. července flotila výsadkových člunů, která před třemi měsíci zdolávala řeku Mindanao, vylodila v hloubi zátoky posílený prapor 21. pluku 24. divize. Tam, kde měla být před tři čtvrtě rokem uskutečněna první výsadková operace spojeneckých vojsk na Filipínách, byla nyní provedená ta poslední. Po 12. červenci dostali události v prostoru severně od Saranganické zátoky rychlý spát. Americké a filipínské jednotky útočily na japonské uskupení ze tří stran, a když se ze severozápadu do Fort Pikitu pronikl k zátoce další americký prapor, byl osud obklíčených Japonců spečetěn. Jejich obrana se zhroutila 25. července a tím skončila poslední významnější operace spojeneckých vojsk na Mindanao. Pak už následovaly jen vyčišťovací akce, při kterých připadla hlavní úloha filipínským partizánům. Od 17. dubna do 15. srpna za celou dobu bojů o ovládnutí východní části ostrova padlo 820 američanů a 2280 bylo zraněno. Japonských vojáků zahynulo téměř 13 000 a 350 jich bylo zajato. Závěrem. Ukončení mindanajské operace skončilo i poslání americké 8. armády v jižních Filipínách. Sérii rychlých ofenzivních akcí zničila hlavní síly nepřítele a v horách a džunglích jihofilipínských ostrovů zanechala jen jejich zdecimované zbytky. 5. července 1945, pět dnů poté, co generál Polučí Keichelberg oznámil, že organizovaný nepřátelský odpor na Mindanau byl zlomen, Vydal armádní generál Mekartur zvláštní komuniké, ve kterém oficiálně prohlásil filipínské tažení za skončené. Ve srovnání s boji na Nové Guineji, které si vyžádali dlouhé dva roky, bylo na Filipínách dosaženo vítězství za devět měsíců. Během této doby americká vojska podporovaná filipínskými partizány vyhnala mocnou a tvrdě bojující japonskou 14. armádu z připravených obravených postavení a způsobila jí takové ztráty, že jako vojenská síla přestala existovat. Za osvobození 300 tisíc čtverečních kilometrů filipínského území a 17 milionů obyvatel zaplatili američané asi 15,5 tisíci mrtvých a 50,5 tisíci zraněných. Japonské ztráty však byly nesrovnatelně větší. Od 18. října 1944 ode dne, kdy se jednotky americké 6. armády Začaly vyloděvat v Lajetském zálivu, se do konce války účastnilo boju o Filipíny přibližně 450 tisíc mužů japonských pozemních vojsk, letectva a námořnictva. Jsou započítáváni pouze příslušníci námořnictva účastnící se pozemních akcí. Z nich zahynulo na Lajet zhruba 70 tisíc mužů, na Luzonu 205 500 a na zbývajících ostrovech 50 260. Japonci nasadili do bojů 23 divizí, mezi nimi i několik nejlepších, jaké japonská armáda vůbec měla. Všechny byly prakticky úplně zlikvidovány. Zásadní rozhodnutí padlo na Filipínách již za bojů o Lajet, kdy byl zničen výkvět japonských pozemních vojsk, námořnictva a letectva. Po ztrátě Lajet si mnozí začali uvědomovat, že to je začátek konce. Důstojník štábu 14. armády plukovník Shujiro Kobayashi po válce prohlásil. Až téměř do konce boju o Lajet byla bojová morálka skutečně vysoká, neboť vojáci i důstojníci očekávali, že spojenecké invazní lodstvo bude zničeno. Poté, co Lajetská operace skončila naprostým japonským neúspěchem a bylo jasné, že je jen předehrou k vyrodění na Luzonu, morálka sice zůstávala stále na výši, a byla, ale byla to morálka mužů vědomých si toho, že jsou odsouzeni k záhubě. Nicméně byli připraveni před tím, než nastane konec, způsobit nepříteli co největší ztráty. Ale jak luzonská operace pokračovala, vzhledem k úplnému přerušení veškerého spojení s Japonskem, morálka hluboko klesla izolovaní a hladovějící vojáci ztratili téměř všechnu vůli k pokračování boji. Vylodění na Luzonu bylo ve vrcholením filipínského tažení. Rozhodující strategických cílů se podařilo dosáhnout poměrně brzy a do konce dubna měla spojenecká vojska na Filipínách pod kontrolou všechny oblasti, kde se nacházely nebo kde bylo možnost řídit letecké základny potřebné k podpoře plánovaných operací v nizozemské východní Indii a k neprodyšnému uzavření námořních komunikací spojících nizozemskou východní Indii s Japonskem. Obrovské impérium, které tokyští militaristé vytvořili v prvním půlroce války, se nejen podstatně zmenšilo, ale bylo nyní rozděleno ve dví. Stráta spojení s bohatými jižními ostrovy, jejichž ovládnutí bylo jedním z klíčových důvodů pro zahájení válečných akcí v roce 1941, a z nichž po více než tři roky proudila do Japonska většina nejdůležitějších surovin, byla pro Japonsko tragédií. A samotné Filipíny, donedávna ještě nejmocnější bašta v systému japonské obrany, se staly nástupištěm k závěrečnému údoru proti domácím japonským ostrovům. Již v průběhu bojů o Filipíny spojenecké štáby připravili a zahájili další významné operace. Ve druhé polovině února 1945 se tři divize námořní pěchoty vylodili na pobřeží i Vodžimy ve vulkánových ostrovech. 1. dubna zahájila americká desátá armáda útok na Okinavu v souostroví Ryukyu. Od září roku 1944 začaly těžké americké bombardéry, startující ze základní Marianách, schazovat náklady PUM na velká japonská města a v roce 1945 letecká ofenzíva měsíc od měsíce sílila. Situace se stávala pro Japonsko kritickou, ale císařský hlavní stan tvrdošíně trval na pokračování ve válce. Když počátkem května kapitolovalo nacistické Německo, japonská vláda o dva dny později uveřejnila prohlášení, v němž zdůrazňovala, že změna válečné situace v Evropě nemění válečné cíle císařství. Japonské ozbrojené síly měly ve zbraní téměř 5 milionů mužů. Formovaly se nové divize a generálové a admirálové přesvědčovali národ, že odvážili se nepřítel invaze na japonské ostrovy, bude zahnán do moře. Další 100 tisíce vojáků a civilních obyvatel museli zemřít, než byla klika tokijských válečníků přinusena vzdát se svých zločinných záměrů na prodlužování již prohrané války. 6. srpna vybuchla nad Hirošimou první atomová puma a 9. srpna nad Nagasaki druhá. A téhož dne vstoupil do války proti Japonsku sovětský svaz. Strategická situace na Dálném východě se zásadně změnila. A teprve teď rozhodující japonští činitelé pochopili, že pokračování ve válce už není ničím jiným než zahráváním si s osudem celého národa. A odhodlali se přiznat porážku. 15. srpna oznámil tokický rozhlas, výnos císaře Hirohita o přijetí podmínek kapitulace stanovených postupimskou deklarací vítězných spojeneckých mocností. Japonská vojska zastavila válečné akce proti ozbrojeným silám západních spojenců. Sovětským vojskům však ještě několik dnů kladla tvrdý ozbrojený odpor. Ale poslední zoufalé pokusy oddálit nevyhnutelné jen prodlůžovaly agonii japonského militarismu, jehož dny již byly sečteny. Dne 2. září se na palubě americké bitevní lodi Missouri, zakotvené v Tokijské zátoce, uskutečnil ceremoniál podepsání kapitulační listiny. Tímto aktem skončila druhá světová válka, nejstrašnější ze všech, jaké lidstvo kdy poznalo. Tak vážení přátelé, dočetl jsem knihu Miloše Hubáčka Boje o Filipíny a musím jenom dodat, že mám trochu jiný pohled než pan Miloš Hubáček. A jedná se právě o, to, o ten konec války. Z dokladů, které jsem získal, bylo patrné, že Japonsko usilovalo o kapitulaci hned po 9. květnu 1945, co kapitulovalo nacistické Německo a kdy proběhly poslední boje, oficiální poslední boje v Praze. Mělo však jeden, jednu podmínku kapitulace Japonsko. A to, aby císař Hirohito nebyl postaven před soud pro válečné zločiny, aby mu byl zachován jeho císařský statut a aby dále mohl vládnout v vozovkách i v poraženém Japonsku tehdy v květnu 1940 a byli, pokud by to bylo splněno američany, tak byli ochotní Japonci přestat bojovat. Toto však američani na to nepřistoupili. A tak válka trvá dál. Proč na to nepřistoupili? Protože v té době, v květnu 1945, ještě neměli připraveny obě atomové pumy, které museli na japonském obyvatelstvu vyzkoušet. Byly to dvě rozdílné pumy, Jedna byla plutoniová a druhá byla uranová. A obě dvě ty pumy byly, ty výsledky byly pečlivě zkoumány. Potom 2. září, když došlo na, na palubě té válečné uh, bitevní lodi, jak se ona jmenovala, hned se na to podívám, Misury, podepsání kapitulace, to znova říkám, už to bylo po Hirošimě a Nagasaki, tak teprve tehdy americká strana na parmínku Japonců přistoupila. To, co nešlo 9. května před oběmi atomovými bombami nad Nagasaki a Hirošimou, tak najednou šlo. Probíhaly stejně jako v Evropě norimberský proces a desítky a stovky dalších. Probíhaly procesy s japonskými válečnými zločinci, ale císař Hirohito dál vládl Japonsku. Protože byl nedotknutelný a američané to akceptovali. A největší paradox potom byl v roce 1964, kdy se poprvé v Tokiu konaly olympijské hry v Japonsku, které otevíral a vítal americké sportovce, stejně jako ostatní sportovce z celého světa, právě starý císař Hirohito. Takže to je jenom můj dodatek k tomu, jak jsem to viděl já, jak jsem získal ty informace. Ono to totiž, tak jak se to oficiálně říká, tak tam vždycky je něco trošičku, trošičku jinak. Tak a teď, vážení přátelé, upozornění. Od čtvrtka začnu číst novou, velmi zajímavou knihu. Bude to kniha, která je to cestopis, bude to kniha pouští a pralesem. A podíváme se na dnes již téměř zapomenutého cestovatele, propagátora československého automobilismu, a to jak předválečného, tak i poválečného. Patřil k těm, kdo šířili slávu tehdy ještě zlatých českých ručiček a skvělého československého průmyslu po celém světě. Jmenoval se František Alexander Elstner, známý jako Frank Elstner byl dálkovým automobilovým městcem. Původně byl učitelem a učil na základní škole ve Staré Boleslavi, ovšem ještě dříve, než jsem tam začal chodit já. K městu však měl velmi dobrý vztah. A když poté, co mu bylo z politických důvodů zakázáno cestovat a vydávat knižně své zážitky, jezdíval <coughs> mě po městech českých a pořádal beseny. A při jedné z jeho besed jsem se už s tím tatínkem, tam už jsem byl, a mám právě tu knihu od něj podepsanou. A tu knihu vám budu ve čtvrtek číst. On totiž byl Frank Elsner za první republiky veliké činy, velice činný i v českém scoutingu. A málo se to ví, společně s jeho zakladatelem Svojsíkem zorganizoval právě Elsner českou obdou kurzů, nazývaných podle americké předlohy tzv. lesní školy. Frank, vlastním jménem říkám František Alexander Elsner, Franka ji kamarádi tak nazývali právě u skautu, zjistil u sebe nadání pro psaní a tak začal vydávat skautské přírušky. Ale objevil i vášeň pro automobilismus a nejprve si pořídil motocykl s přívěsným vozíkem a s ním pak společně se svou první ženou Evou Růženou Procestoval značnou část Evropy. Vůbec Eva byla též držitelkou řidičského oprávnění a brzy začala působit jako řidička a plnoprávný člen výprav. Vezmu to zkrátka. V roce 1932 se napoput továrny Aero s vozem Aero 500 vypravil na dálkovou jízdu přes Alpy do Albánie a zpět. Musíme si uvědomit, že Aero 500 byl jednoválec o objemu 500 kubíků. Přes Alpy tehdy neexistovaly tunely takže se autíčko se třemi členy posádky muselo šplhat do obrovských výšek a jet po strašlivých balkánských silnicích. V roce 1933 pak Elstner projel již s dvouválcovým Aérem 662 část Afriky a celá trasa měřila 14 000 km. O rok později tvrdil totiž, že jsou ženy stejně dobrými řidičkami jako muži a absolvoval s takzvaným modrým týmem, který tvořili i čistě ženské posádky, které trasu do Afriky dlouhou 17 600 km zvládli stejně dobře jako muži. V roce 1934 absolvoval s nádherným vozem Aero 30 krátkou trasu k jezeru Loch Ness, kdy dosáhl tak vysokého průměru, což byl tehdy světový rekord. A o rok později s vozem Škoda Populár projel 25 000 km po Severní Americe a Mexiku. Následní rok opět se Škodou Rapid projel Balkán těsně, těsně před vypuknutím války manželé Elsnerovi podnikli cestu napříč Argentinou, napříč Argentinou kdy s vozem Škoda Populár projeli 36 000 km. Tak zužila válka a s dálkovými sportovními jízdami byl konec. Až v roce 1947 se mohl Frank Elsner vydat na svou nejslavnější a rekordní jízdu. Po letech se vrátil k aerovce, tentokrát si vybral vůz Aero Minor. Spolu se mu byla již jeho druhá žena Anna, a syn z prvního manželství René. A právě o této rekordní jízdě budu číst jeho poutavý cestopis. Elsner připravoval i dálkovou jízdu Praha-Peking, po vzoru starobilé jízdy Peking-Paříž, nebo Paříž-Peking, ale přišel rok 1948 a Elsner se nehodil. Nebyl v KSČ, byl prozápadně orientován, stále byl scouten, který byl tedy zakázán. A tak měl hold útrum. Až v roce 1959 dostal naposledy povolení vycestovat, ale byla to již jen komunistická propagační jízda. Jel přes Polsko po do Sovětského svazu, aby v zemi budoucnosti propagoval naši škodu Oktávii, tehdy naprostou novinku. Ani s touto propagací se nezavděčil, až příliš srovnával zkušenosti ze Sovětského svazu a západních zemí a tak o něch více jak 14 000 km z Oktáví bylo jeho poslední cestou. Začal psát proto knížky pro děti, vzpomínkové cestopisy, pořádal besedy jako například tu, na které jsem byl ve Staré Boleslavi. Potom až příliš přivítal Pražské jaro, postavil se za jeho představitele a pronášel projevy. Byl proto v 70. letech naprosto umlčen. Nesměl dělat ani besedy a přednášky. Bylo mu všechno zakázáno. František, Františku Elsnerovi v 70. letech v době normalizace byla zkrátka zašita pusa. A tak Elsner zemřel v roce 1974 a je pohřben na Vinohradském hřbitově v Praze. Ale to je v krátkosti všechno o tomto autorovi a vy se ve čtvrtek v 17 hodin poprvé zaposlouchejte do jeho nejdůležitější a nejhodnocenější knihy a jeho veliké cestě malým vozem napříč Saharou. Takže to je jenom upoutávka na příští čtení, na které se osobně již velmi těším, protože, jak říkám, s panem Elsnerem jsem si jako kluk povídal. Mně, když tam byl poprvé v té staré Boleslavi, tak mě bylo 11 let. Tak říkal, že se tam ještě vrátí, ale už jsem ho tam nikdy nezažil. A už jsem s ním potom také nikdy nemluvil. Ale tu knižku pouští a pralesem mám od něj podepsanou. Takže vážení přátelé, to bylo jak od Miloslava Hubáčka a bojo o Filipínách, tak úvod k další knize F.A. Elsnera všechno. A já se teď na hodinku odmlčím, abych v 19 hodin tady ve studiu přivítal Karla Janka.